Mocha jede. Já jsem bydlel toč. Teďka to je v vodě. A oni mu podili benzínem a podpálili, aby si mohli jít. Nevyšlo jim to. Dnes byla nejhorší zima zatím tento rok, takže jste to přežili v pohodě, jo? No, normálně. Topím, ve slipách spím. Mám dřeva. Já nezmrznu. Já tam nechci nikého, protože aby on nechytl, on. Belo, sedí! No, sedí! Ne, on hlídá paní, tak. Je Praha, Olomouc, Přerov, Ostrava. Žilina, červené, Žilina. Teďka přeli chlapa, pak tam přeli babu. Není, nech. A tam něco přijetí, jo. No, buď zajít, nebo něco. A už jsou tam straky. A už se pojíval asi to. No se nechají ten zajíc. Na půlky. To je ošmonco. Přední a zadní nohy jsou. Přimrzlý. Kde? Nekopne, no. Uláš, je? Děkáň. To je česlá. Makrůžek. Bula, pro mě to stánu, na kraji něco přesí, něco já. Jedna hodina. Měl být pedolino, jo červené, teďka pojde ještě zelené. Oni, kurva, oni, bazej. Řekne ho.